Martinko! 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 Co je? Musím ti něco říct. Šla jsem kolem továrny tvýho táty. Jseš si tím jistá? Pojď, půjdem se tam podívat. No, takže mi tatínek možná koupí nového psa, ale radši by on kočku. Počkej, už jsme tady. Nějaký dveře. Opatrně. Děti, hosté jdou. Ahoj, budete se s náma hrát? Máme tady skvělý kopací míč. Tak teďka už jsme čtyři kamarádi. Já, Martinka a dvě chlupatá strašidla.